vlog numero dos. Čtíte se? Já se hrozně těším. Dneska tam je tak nádherně, je tam teplo, svítí tam sluníčko. Já jsem dneska vyrazila dřív, protože jsem fičala do centra na první sezení s novou psycholožkou, na takové jako úvodní prostě seznamovací. A mimochodem chtěla bych všem říct, že vám prostě hrozně držím palce a fandím vám v tom, abyste vydrželi v tom jako hledání a čekání, protože sama vím, jaká teď je úplně ta situace prostě s hledáním nějaké pomoci šílená, protože vlastně já jsem přestala chodit k té své předchozí psycholožce někdy, kdy to bylo přelom léta, začátek podzimu, protože šla vlastně na mateřskou. No a volávala jsem a všichni mi říkali, no, tak teď vůbec nebereme, nebo třeba až někdy jako v březnu a takhle. A vlastně jsem čekala až doteď, no. Takže je to docela šílený a samozřejmě ta situace jako byla blbá před covidem. Během covidu se to zhoršilo, teď jako na spoustu lidí to teprve až teď přichází nějaká ta úzkost, vyčerpání a teď navíc ta situace s Ukrajinou, takže to asi bude jenom horší, no. Doufám, že víc lidí bude studovat psychologii, psychiatrii a podobně, protože si myslím, že to bude třeba. Já dneska budu malovat stěnu, už jsem udělala první nátěr a vypadá to podle mě dost dobře, fakt jako jsem na sebe pyšná a no, bude to super den, už se těším, tak vás zase vezmu sebou. A víte co, budeme rozbalovat společně jeden balíček, to mě vždycky baví v ostatních videích, já nevím, jestli to je pozůstatek, tak po takové té mojí beauty době, kdy jsem natáčela různé rozbalovací prostě videa, unboxing a tak, a furt mě baví prostě koukat, jak lidi rozbalují balíčky a prostě co tam bude a takové to jako hrabáníčko, tak si to dneska taky dáme, jo. Já si myslím, že přišel čas na rozbalování balíčků, protože já se na to třesu už od včerejška, když jsem si je vyzvedla a bylo to teda dost těžký, jo, to prostě vydržet do dneška. A rozhodla jsem se, že vám teda něco málo řeknu k tomu balíčku nebo k těm balíčkům, ale že vám řeknu něco i ke spolupracím, protože by to možná pro někoho mohlo být zajímavé. Já jsem si objednala nebo vybrala, je to trošku komplikovanější. Já jsem prostě jeden balíček zaplatila, jeden balíček jsem dostala v rámci spolupráce, prostě no to nic, to se za chvilku dozvíme. Koupila jsem si, respektive vybrala jsem si tři věci od značky La Saponaria. Já už od nich mám pinu na holení a je skvělá, tak jsem chtěla vyzkoušet něco dalšího a moje všechny patlátka, mazátka došly, takže mám tady nějaký gel, to budu asi používat normálně na den, sérum a noční krém, na to jsem hrozně zvědavá. Potom v rámci suších vlasů jsem si objednala kondicionér Nordic Berix od Urtekramu. No a věc, kterou vám už můžu doporučit, protože ji objednávám furt dokola a dokola, už máme několikáté balení, tak jsou veganské omega 3 vlastně kapsle. Ale říkala jsem si, že když už teda já jsem teď vlastně navázala spolupráci s Econeou ve formě provizní spolupráce, že bych vám o tom něco trošku mohla říct, protože přece jenom já občas narazím na internetu na nějakou diskuzi, kde se lidi baví o tom, jak jsou vlastně placení takový jako tvůrci a youtubeři, influenceři, blablabla, říkajte ty tomu, jak chcete, jo. A jako fakt většinou jsou ty jejich predikce úplně mimo, ty představy jsou úplně mimo. Takže tady tohleto spočívá vlastně v tom, že se domluvíte s nějakou tou firmou, s nějakým tím webem, co já vím. A spousta z nich už právě buď sami mají nějakou affiliate vlastně, jak to říct, sekci, anebo jsou v rámci nějaké velké affiliate provizní sítě. No a vlastně získáte od něj skrz nějakou jako registraci speciální odkazy, které vlastně v sobě mají takový jako kdyby unikátní kód. A kdokoliv, kdo na ně klikne, takže vlastně, když vy se třeba překliknete na ty odkazy, jo, se Econy ode mě, tak vlastně Econa, oni uvidí v těch statistikách, že vy jste tam přišli ode mě. A v momentě, kdy potom uděláte nějakou objednávku, pro vás to nic neznamená, jako to není, že byste platili něco navíc, je to úplně jako
pro vás fakt se nemění vůbec nic, ale skrz to, že tam jde vysledovat, že jste přešli přeze mě nebo přes jakéhokoliv toho tvůrce, který je vlastně toho součástí, tak vlastně se tam vlastně si započte provize, jo? Nemusí to být jenom provizní, teda nějaký odkaz, ale může to být i třeba slevový kód, to je velmi častý, jako fakt kolikrát, když někdo dává, že má spolupráci a že má slevový kód, já nevím, většinou to je jméno 10, jméno 20 nebo něco takového, tak nejenže vám to poskytuje slevu, ale je to vlastně zase speciální kód, který se dá vysledovat, že vy jste udělali přes toho člověka vlastně tu objednávku, že jste se vlastně přes něj tohleto dozvěděli. A zase je tam nějaká provize, na kterou se ti jako dotyční domluví, já nevím, 5, 10, 15, 20%, co já vím, jo, záleží na konkrétních spolupracích. A myslím si, že tohle je fakt super. Jestli jste tady o tomhle tom nevěděli, tak možná si to třeba časem pohlídejte, protože někdy možná se stane, že se podíváte na něčí video nebo prostě na něčí Instagram a řeknete si, ty brďo, tak to je skvělý, že jako tohleto o tom jsem nevěděla a jo, dám třeba na radu tady toho člověka. A potom, dejme tomu, nepoužijete přímo ten jeho kód nebo nepřijdete přes ten odkaz a vlastně ten dotyčný člověk z toho nic nemá. Ono to zní možná takhle blbě, ale prostě jestli chcete někdy někoho jako podpořit, tak si trošku zkontrolujte, že opravdu jdete přes ten jeho odkaz a podobně, protože vám to vlastně vůbec nic neudělá, ale ten člověk z toho má peníze a vlastně vy můžete takhle podpořit zase jeho tvorbu, jo? Takže si myslím, že to je super. Já si nejsem velký fonda sušitu. Kdyby si měla sojovku? Ale jsem pyšná, že umím jíst hulkama. Myslím, kdyby si měla sojovku? Tak by mi furt nechutná ta rasa. A však tady asi tam ani cítíš tam, to je jak asi úplně cítím. Ty máváš hulkama na malé dítě? Třeba si bude myslet, že ho chceš sníst? Kýba. Tátko se musela pachna zastavit. Na pořadu dnešního dne je ještě jedna velmi důležitá věc, ke které mám vtipnou historku, o kterou se samozřejmě ráda podělím, ale kdybyste měli nějakou podobnou, tak prosím napište ji, protože ať se nemusím jako blbka cítit tady sama. No nic, hele, pamatujete si, že jste někdy udělali jako kdyby něco, kdy jste o sekundu později viděli, jaká blbost to byla a zároveň, že už to jako nejde vzít zpátky, akorát jste se mohli mlátit do hlavy? Jo, tak to se přesně stalo mně tady s touhletou mou nejoblíbenější zimní bundou, což je prostě hrozný. Já jsem lepila takové vlastně jako držadlo, úchyt na posuvné dveře, které tady máme. Můj táta říkal, to je v pohodě, to se odlepilo, to tam dáš. My tady máme nějaké vlastně z Hornbachu takové to jako silikonové mazlavé lepidlo, jo, a to tam, to je dobrý, to tam dáš jenom do té drážky, to tam jako zajistíš, aby na to byl tlak, 24 hodin, to bude schnout a pak to bude super, to zvládneš. A já jsem říkala, tak to je jasný, to zvládnu, to bude úplně v pohodě. Jajks, no, dopadlo to přesně tak, že já jsem teda tam nanesla všecko to lepidlo, no, a já idiot jsem se tak jako plbě otočila, jak jsem to tam šla dávat vlastně na tu skříň, že jsem šmrncla tou tyčkou s tím lepidlem moji bundu. A to ještě můžu být ráda, že to byla moje bunda a ne od Kristiána, protože to by bylo mnohem horší, že zničit někomu jinému tu bundu, takhle můžu nadávat leda sobě.
No, ale ta blbost, teda nejen tady ta jedna, ale přichází ta větší, za kterou se hrozně stydím. Místo toho, abych to lepidlo jako nechala zaschnout a pak ho sloupla, aby tam prostě byla menší ta skvrna a pak se s tím třeba nějak vypořádávala, nebo nedej bože, co já vím, možná, že by se to sloupla a ta skvrna by tam nebyla, to ani nechci myslet, protože to jako by bylo ještě mnohem horší. Ne, prostě je to vodou neřiditelné lepidlo. Tak v první zoufalé fázi jsem se rozhodla, že to lepidlo setřu. Což přesně zapříčinilo to, že to lepidlo mám rozpatlané po celé té bundě. No a samozřejmě nezachránila jsem to ani tím, že v dalším zoufalém kroku jsem to hodila do pračky. No takže, prosím vás, na dvou místech té bundy, nevím, jestli to uvidíte, mám takovéhle jako kdyby bílé fleky a vypadá to jako kdyby na mě někdo flusnul. Prostě... Boží, to chcete, no. Takže jsem se dočetla, že tak nějako jediné, co se s tím dá dělat, je dát na to aceton. Takže mám tady odlakovač a budu to zkoušet čistit. Takže jemně to nějak navlhčím, pak to rychle hodím teda do pračky podle instrukcí. No a uvidíme. No jako takhle, jo. Pozitivní věc je, že tam třeba není vyžraná díra, což jako stejně by se logicky stát nemělo, protože aceton může vyžrat díru třeba do acetátu, ale tohle je polyester, tak tam by to mělo být v pohodě. Ale negativní je, že teda furt tam jsou ty skvrny. Tak já nevím. Jestli máte nějaký tip, co s tím, tak dejte vidět. Já vám ukážu, jakým lepidlem jsem to lepila a co jsem to tam vlastně zamatlala. Jmenuje se to Patex lepidlo a tmel... Vše v jednom. Univerzální. Chopíte, jaký já jsem dement. No nic, kdybyste prostě měli tip, jak to z toho dostat dolů, tak budu ráda, když mi ho napíšete.